Mirek se tak těšil, že si zahraje svou oblíbenou hru, ale ouha, internet nefrčí dostatečnou rychlostí, přitom rodiče říkali, že mají tu nejrychlejší přípojku, tak čím to může být? To víš, Mirku, ono to není jen o přípojce k internetu. Stejně jako výběr závodního auta, je důležitý i výběr modemu. Tak co si zvolíš? Jasně, že formuly. Můžete mít modem jako obyčejné autíčko s omezenou rychlostí, nebo závodní formuly, se kterou budete na trati trhat asfalt bez omezení. Proč se na závodním okruhu omezovat pomalým závodáčkem? Ideální rychlosti dosáhnete jen správnou kombinací. Tak jako na polygonu je formule jasná volba, pro rychlou přípojku k internetu potřebujete výkonný rychlý modem. Jsme Cetin a přivádíme stabilní rychlý internet až k vám.